OK, takže já zdravím všechny dotyčné druhy, tady je Vedr, já jsem tady opět s Maxem. Čus! A vítám vás u dalšího dílu ze 7 Days to Die, respektive prvního dílu v Alfie 16. Konečně vyšla ta verze, na kterou jsme tak mega dlouho čekali. Je tady s tím spousta velkých věcí, jako třeba nová věc jako elektřina, různý defenzik bázy. Většina z toho se objevuje v Scienceu, jestli se nepletu, nebo ani popravdě nevím, já jsem to až tak moc do detailu nepromýšlel. Vím, že tady to je video a ne stream, jak jsem sliboval. Streamy samozřejmě budou lidi, jenom jsme to chtěli uvíst takovýmto videem a další pravděpodobně budou tak nějak na střídačku, streamy a videa, nějak to vymyslíme, každopádně bude to určitě sranda. No a jo, tak už se vrhneme do těch těžkých začátků. Bacha! Oh, ty bože, vole, jsem mu musel dát pravý hák za tebe. Kamo, já nevím, jestli jako máme na to ještě. Jo, máme, já jsem tady přepřít. Něco vycraftit ještě předtím, než ho začneme ne, tady vlátit. Ne, tohle je, ty musíš průvnout, že seš Mike Tyson, jo, tady prostě. Ty se nesmíš nechat zahambit. Počkej, jednu vteřinku, já tady zkusím, já už jsem úplně zapomněl, jak jsme pílen, že je kraftí. Baxi je ženská z nějakýho důvodu. Nějaký problém? Nepejte se mě proč. Ne, okej. Co ti chceš dát načovat? Fucking hell, já už došla stamina. Larja, budeme kamarádi, že jo? Utíkej! Petr, tohle bude romantický, budeme jak Adam a Eva. Adam a Eva, dobrý, jak já jsem rád, že jsem ten Adam a ne ta Eva, tyhle. Protože... Yes! Takovej zlinčovaný. A on se sebe neměl, bohužel. Okay, tak já už jsme dobře zlinčovali. Ok, já přemýšlím, jestli já si asi taky první udělám nějakou tulku, ale tady mám nějaký tutor. Ježišmarja, co to je tady pro boha? Tady nějaký pejsek! Ale jako by What? Můžeme ho okočit? Máme něco? Nevím, a počkej, to jsem asi neměl, co tohle? Kámo, útočil na tebe? Já nechci mlátit! Útočil na tebe? Jo, útočil, on hned se po mě rozběhl, to není jako jen tak. Já myslel, že to je friendly dogo. Ne, to není friendly dogo. Ale počkej, to znamená... Au, ten je pěkně rychle kousl. Sisko jedno. Ok, já se postaral zombika, ty se postaráš u pejska. Ne. Jo. To si děláš srandu, ne? Jo, tak to bylo hodně rychlý. To nedopadlo úplně podle plánu. Ale kámo, já nemůžu nic udělat. Ty vole, on úplně brutálně dává. Kámo, já jsem taky mrtvej, to si děláš prdel. Ale no, jak proti tomu se máme bránit? Hele, ono to je možná tím, že já jsem úplně nezačínal na té startovací pozici, kde ono ti to spawne, já jsem se teleportnul na nějaký zajímavější místo, protože jsem nechtěl začínat úplně na tom totálním začátku. Každopádně teďka máme problém takový, že jsme bez jídla, jo, protože... Oh well, no hlavně se k sobě musíme zase dostat, takže kde jsi? Jak jsi daleko? Počkej, já si tě musím opět strekovat. Oh ne, to mi neříkejte, počkat. Já ti musím přidat do party, ne? Nebo něco takový allies, jo, tady je to plusko, show. Jo, oh, jsi shit, kamo, tak, a jsi daleko. Jsi v nějakém hezkém místě, nebo jsi sem jako já jsou tady všude, jo, pojď asi sem, pojď sem. Já tady mám taky stromy a všechno, dobře, tak já jdu za mám tebou. Mám tady budovy hlavně, já si myslím, že jako na začátek lidi, by to bylo vlastně tohle, teďko jdu se vydat na opravdu dlouhou cestu, jo. Opravdu to bude nekonečná cesta po mojí klávesnici, kde napíšu na klávesnici. Ne, rozhodně. Je, hele, tyjo, pak jsem se tě našel, to bylo rychlý, jo, wow. Já jsem úplně sprinter, lidi, já jsem Usain fucking Bolt. Ty bys měl dělat profi tady tohle. Ach jo, dobrá, budeme přesně, že se tohle nestalo. Tak jo, každopádně tady už jsme. Občas tyhle ty věci lidi musíte prostě udělat nějak alternativně, protože to bychom tady byli věčnost. Ale našel jsem vodu, to je pozitivní. Ok, to je dobrý na začátek. Počkej, já si musím zase udělat ty podívaný tulky, já jsem byl úplně strašně happy, že jsem jim měl, už jsem se nemusel hodně starat. A teď jsem to zase ztratil, počkej, z čeho se to dělá? Dřevo, stone jo, a to, no, že? Jo, souhlasím, měl bychom udělat nějaký základní tulky, takže počkej, tady fiber. Jak se dostanu do inventáře? Wow, Backstrix po tom, co nahraje 150 hodin na 7 Days to Die. Jak se dostanu do inventáře? Já celou dobu totiž jsem mačkal Ičko a nic to nedělal, a potom jsem zjistil, že vlastně tady je ta. Taková obrovská záhada. What a mystery. Neba ne, to se dá si pochopit, když hrajete tolik her, už jsem tady. Co my, tak se vám to občas plete. Strašně, já jsem se teďka díval nedávno, kolik mám her na Steamu a to je šílený. Po té době, co tady furt natáčím. Ale mimochodem přidali zkratky, teď když se něco naklikneš, že se třeba skrepnout, tak ti stačí zmáčknout Esko, nemusíš jak šašek, prostě... Bohu. Konečně. Prostě tohle. Tak já se nafarmím nějaký základní šutry, dám si kraftit exky a asi se vydáme tady do toho mini městečka, co tady máme prohlédat baráčky, nějaký základní equip si najít. Okej, okay, jo. Ale já už mám konečně svoji exku, takže já asi začnu co mám dělat. Jak se stone exka kraftí, co potřebujeme? Fibry, dřevo a stony. Stony hlavně, to je nadlouho. Stony jsou v pohodě, ty se dají natěžit, hele. Tak, kolik můžu udělat exek? 4 a čekajte, kvůli čemu nemůžu udělat víc. No nevadí, 4 budeme muset udělat i luk, jo, tady tohle je tak strašně moc. Jo, luk si musíme udělat taky, to je good point, Baxi, to je good point.
Musíme si udělat nějaký základní zabezpečení a pak už můžeme explorovat skely. Faktem je, že výhoda od tohohle, od toho modu je, že prostě to není až tak extrémní grind. Ten mod, ten fakt byl jako takovej, že... A co tady jsou teda levely, nebo všechno. Taky tady ztrácí pointu? Neztrácí pointu, tak potřebuješ skill pointy, že jo? Potřebuješ já jako vím, ale na... vím, že tam na to byl daleko větší důraz, víš co? Zvětšili ten důraz na to tady. Zvětšili ho dost, super, na science to přesně a tak. Jako, nemáš to čistě tak, že bys tím unlockoval všechny recepty, ale změnilo se to dost, no. Okay. Takže... Dobrý, hele, každopádně já už jdu do toho města, můžeš když tak se přidat. To bude fakt mnohem zajímavější. Hele, běžím do toho. Já se podívám na Wooden Club. Počkej, jak se dělá bow? Wooden bow. Ale wooden bow, wooden bow. Kámo, to je tak easy. Je, no, a wooden ale... club si můžu udělat. Počkat, a arrows potřebuju. Arrows, ammo. No právě. Již to je tak super, jak to jde teďko ten kámo, tak to je mega easy všechno, že? Víte, ta hra je taková strašně už family friendly teďka. Family friendly, spíš retard friendly, přesně pro nás. To jsi nemusel říkat, family friendly zní líp. OK, a co jsem to chtěl, jo, víc šutru potřebuji tady nabrat. Co dále, myslím, jako se mi trochu děsí, že začínám s 90 hápkama, to fakt nevím, jestli je jako to úplně jo, dobrý. To jo, já jsem úplně happy, že už jsem měl stovku a hned musíme chcíplit. Právě, my jsme chcíplit úplně takhle stupidně ještě. A mě by zajímalo, já jsem měl pocit, že ten psík po mně nešel z začátku, ale... No, hej, po mně šel na začátku, já jsem o to díž, nebo já jsem po ním nešel, on prostě se proti mě rozběhl a začal do mě kousat. Jo, ale tak jestli tě kousnu, tak je to hajzl, no, v tom případě. No, parchantil. Já potřebuju nějaký ty, tady musí být někde... Já se jdu podívat dovnitř do tohohle baráčku. Jo, ty textury, načítaj si ti textury, mě se tady trochu zabu... Já mám wow, v pohodě. What the fuck, ježiši. Co? Místní matka domácnosti přišla ven. Ona ti pohostí, ona je friendly, neboj, ona je kamarád. Ona je friendly, já dám polívku nebo něco takového. No. Zima. Ježíš, co to je? Já ti říkám, že prostě je prostě trochu... OK, co to dělá? Jo, dobrý, ona dostala šípem. Musíme víc šípu, kámo. Kámo, to je novej zombie! To je tuk. To jsou zásoby, co ona se tady ty budovala. Ty vole! Sakra ženská! Oh, pojď rychle. Teď musíš mít tak špatný cholesterol. Starej se o sebe trochu. Ne, počkej, co to u sebe měla? Yucca seedy a olivera seedy. Má to nový ikonky? Ten basic bow je úplně na nic. Ty si vybral ten birdnest, viď? Ježíš, tady se plazí další šmejt, okej. Kámo, tady je další, tady je tak strašně moc. Já tady mám wooden club. Že já už můžu někoho zabít. Já potřebuji kámo birdnest. Načítaj se tím textury nebo ne? Jo, mám všechno v pohodě. Teda doufám. Proč birdnesty se tak blbě hledají? Já vím, že tady jsou, ale... mám je. Hned dva u sebe, výborně. 15... Ty vole, tady je tak strašně od těch zombíků. Tak a co ještě potřebuju na arrows? 9 arrows a chybí mi dřevo, nice. Dobrý lidi, tak jo, dobrý. Máme základní obranu. Já se taky snažím být nějaký arrows, akorát mě chybí furt ty šutry, já nemůžu vůbec žádný najít. A tady jeden po sebe, já budu muset tady chvilku kolektit šutry. A jdeme prohledat tady ten barák, ne? Co ty na to? Jo, tam je takový malý městečko, mimochodem, Maria, tam vzadu. Tady furt, chlapče. Že taky celkem fajn. Co si budeš týkat skilly na začátek? Přemýšlím, že já půjdu zase do toho, jak se tomu řekne, na to srčování těch věcí. Podle mě to je fakt ta nejlepší věc, co tady můžeme udělat. Quality Joe'a myslíš? Quality Joe'a, yes, já už se to ani nepamatuju, ty, já teďka si to připomněl. Hlava zmizela, nice. Ale už mám prášky, já můžu fetovat, já už jsem za vodou, já už tady nic jiného nepotřebuji. Ale v tomhle baráku bychom se teoreticky mohli usadit. Ne, takový je hrůzný, nechceme spíš tý stodole se usadit. No bo tak jsme stodole, já myslím jako kde přečkáme první noc a možná bych tady ty noci trošku víc jako šel na nohou. A paráda, mám oblečení, kámo. No jako oblečení. Můžeme, jo tady prasátko, po tebe. Au! To nejseš ty, já myslím, že to seš ty, Maxi, to nejseš ty, ne, okay. Já jsem pojemimo. Bum. Okay, ještě další, kámo, ty zombíci se tak strašně drží. No, už konečně jako, spadl jako drží se, že? Jak se ale je to daleko jednodušší, musím uznat, že to AI tady fakt zlepšili, že už se to, je to hratelný, předtím to bylo fakt furt non-stop zabugovaný. Já tohle lepší, já tohle lepší. Jo, okay, já tady... mimochodem lidi, hrajeme opět na Naves Gainu, to znamená už předgenerovaný mapě. Ježiš, ty seš hnusnej. Ale podle mě nejlepší, já jsem právě myslel, že ty náhodný mapy budou až jako, tak náhodno. Trochu mě mrzí, že se ti připravujeme o ten exploration nových míst, což no, je věc, co mě asi jako fakt mrzí nejvíc. A oni to ale... neupravili vůbec, tu mapu? No, bojím se, že věci? Moc jako ne, asi něco přidali, ale asi nic extra. Kámo, já jsem do ní dal tolik rán pro boha, ta toho vydrží. Já potřebuji nějaký wooden cluby si vycraftit. Počkat, natěžíme dřevo a vytěžit wooden cluby. Drop, aha, počkej, wear dvojitým Včkem. Ty zkrátky se budu muset ještě naučit, sakra. Jdeme pokácet stromeček. Jo, place bedroll, musíme se tady někde dát bedroll, to je úplně první město, bychom měli udělat. Bedroll bys měl fakt teď. Jo, protože já mi fakt chcípneme, já ti to říkám. Já teďka jsem teďka chtěl říct, že já to cítím, že zase chcípneme.
A já nechci chcípnout, já máme talent, lidi, máme talent pro umírání, teda skrytý talent, jestli někdo umí kreslit, někdo umí prostě plavat, já teda taky umím plavat, a ne, dobře, a někdo prostě umí umírat, to je náš fakt skrytý talent. Jsem rád, že jsme na ně přišli takhle brzo ve svém životě. Jo, někteří lidi to neobjeví celý svůj život. Nikdy nevíš. Jaký by bylo vaše supermeno, kámo? Jaký by bylo vaše supermeno, počkej, jako že někdo je... Iron Man, myslím Deadman, ne? Jo takhle. Nebo jako retardman dobře. Možná. Ne, to předtím znělo víc. Goddammit, chlape, on se točí jak Beyblade, já jsem... Kámo, teďka jsem našel, i tady byl nějaký sportback a našel jsem v tom Shotgun Receiver kvalita 250 a Pistol Grip kvalita 180. To je hodně. Jenom pro... To je sakra hodně. Jako na to, že... prostě nemám vůbec žádný kvality, že nemám vůbec nic, to je jako nejí to vůbec zlý. Ježišmarja, co tady děláš? Ona tady zvrací. Ona tady tato přehnala trošku s kalbou a teď tady zvrací, tak musíme jí zachránit, lidi. Musíme jí zbavit její kocoviny. Cheerleader zombie. Kámo, já jsem tady potkal tu cheerleader, jak se jmenuje? Co tady slyším za zvuky? Protože trošku mě to... Ježišmarja, to je tady mamina! Nazdar, mam... Ježiš, a už je dole. And she's down. Čau, mamino. No pojď ke mně nahoru. Já nevím, co je tohleto za zombíka. Maria, co tam říkáš? Okay, se bavím s mamčou, ne? Jo, já tě chápu. Teď ale já tady zatím teda pick-upuju úplně všechny stony, protože já musím si trochu vylepšit teďka můj pickaxku. Mě to strašně štve, že jim mám strašně nažobná špatnou kvalitě. Já se na tom taky mizerně. Blueberry. Počkej, jak se jmenuje? Hungry Zombie. Wow, originální název. Dobře, tak já už padám zevnitř, ono tady asi prd vidíte, že jo? Ale ty bedroly, OK. Oh, kámo, já nemůžu zabít toho špeka. On prostě není vůbec zastunovaný z toho, že ho raním. Ježišmarja, co to další nový zombie? Jesus. Těch zombíků je strašně moc. Kámo, tady je, radši za tebou. Tady je kravaťák. Zombie businessman. Jo, to jsem taky sundal už, On jsem ve měl prachy. Fakt. Ježiš, ten nice. Dokonalý, to jsem fakt rád, že jsem přidal takovýhle věci. Právě, to jsou prostě takové věci, které výleže jako fakt reálně chyběly. Ahle, krabička. Okay, dobrý, já už mám bedroll. Fertilizer. Já nevím, kam ten bedroll teda dáváme, ale můžeme ho kamkoliv dát. Dal bych ho do té stodoly. Na 100% okay. Do stodoly tam nahoru. Okay, tady jsem si kraftnul, já jsem kraftnul už 3 další stonexy a všechny mají furt kvalitu 25, co, proč? No, protože oni podle mě změnili ten systém, jak jim se to leveluje. Nevím, jak to je, jo, to ti říkám na rovinu, nemám tušení, jak to funguje teď, v čem je to přesně jiný, ale podle mě to funguje fakt jinak. Já si myslím, že se ti to leveluje tím, že je používáš právě. Já to teďko zjistím, protože, čekaj, já jdu teďko vykraftit jeden wooden bow a uvidím, na jakýho vykraftím kvalitě. Ale já možná to tak taky wooden není, club. Možná, ne, hele, wooden bow taky ne. Možná se to zlepšuje tím, že se to prostě skillíš. To je jako jediný způsob teďka už, jo? Nebo já, není já to prostě fakt, tím, že jsem, musíš jich jako kraftnout víc? Přesně tohle to jsem v Patchnotes vůbec nenašel. Počkej, weaponsmithing, craft bows, higher quality, no asi jo, hele. Aha. Asi jo, čemače, wow. Takže budeme muset levelovat. To tak jeden z nás se bude muset specializovat. Jo, jasně, requirements pro player level 5. Takže teď tady jsou víc ty specializace. Kamo, prostě, ale jako, a já ti říkám teďka na rovinu, že já jsem už zabil tak strašně moc zombíků a stále mám level 1. To jako bude hodně zajímavý to levelování téhle hře. No, bude to reálný grind, ale už mám skoro level 2 a už to tady vidím nahoře. Trošku mě štve, že stále ne, já si asi stáhnu mody minimálně na ten user interface, aby jsme viděli víc věcí. Hele, prosím tě, máš už ten bedroll? Mám, ještě tady zabijím pár zombíků, protože... Tak já se ho jdu teda už položit nahoru do tý... Tady je farmář, tak to je drsný. Ježišmarja, OK, dobré, mám pocit, že jsem v prdeli. Ne, prosím, Baxi, nedělej to. Ne. Ježišmarja, kámo, on se úplně proti mě rozběhl a zastunoval mě. Ach, dobrý, konečně. Co to je s tím placováním, to je na takovýhle barvy. A přežil jsi teda? Doufám? Jo, ano. Ale snažím se ho zabít. Bylo by to fajn, kdybych ho zabil. Kratka, on to vydrží. Dobrý. Kámo, pojď se podívat, to je úplný monstrum, tyjo. To je nějaký silnější zombík tady tohle. Našel jsi nějaký silnějšího, jo. Jo. To je to taky. Už jsem měl hlavně štve, že. Oni tam přidali minibose, no. Přidali minibose tam. Jsem spendl úplně všechny šípy. Prostě je to úplně na nic. Moje spendování šípů. To jsou zombíci! Ježiši Kriste, co tam dělali? V pohodě. No to není v pohodě, já jsem se ale posral. Klídek, kámo. Kámo, já jsem tady celou dobu ve stodole a prostě už jsem prostě vymlátil všechny zombíky tady v té stodole. Yeah. A najednou
najednou prostě tady zatím, hey Bale, jak se to jmenuje česky, za slámou. Tam se najednou objeví další dva, když tam prohledávám. Ty vole, já jsem teďka dal headku, sorry. Ten nejvíc skrytý kout prostě, a oni tam jsou. Kámo, protože Luke je celkem silnej. Jo, je. Jakože je hodně silnej, teďka jsem tomu boss zombíkovi úplně rozdělal hlavu. Jo, takže lidi, plot twist už neskillíte tím, že craftíte velký. Ale to jsem trochu jako naštvaný, abych ti řekl pravdu. Třeba objevíme, že je to dobrý. Hele, já už jsem udělal level a mám 6 skill pointů. Tak já nemyslím dát do toolsmithingu nebo do weaponsmithingu. Zkus dát jednu, víš co, dej jednu jenom do toolsmithingu. A jo, ono do... totiž další nemůžeš, ono tam máš už jenom 10 levelů v tom. No mě zajímá, jako, jak můžeš craftit kvalitu 500, že jo? Já dám jeden toolsmithing, no jasně, to je kvalita 500, to je na tom levelu 10. Počkej, fakt? No jasně, to tam máš napsaný item quality, crafting quality tady. Teď bych měl mít 50, jestli se nepletu. A tak to tím pádem je strašně jednoduchý nebrat ty věci. No, asi se to fokusuje na něco jiného. No. Ale zase na druhou stranu ty levely jdou tak pomalu nahoru, že to asi chápu, že... Auto turret, shotgun turret. Shit. To bude tak skoro jedně top, jak si dělám motion sensor. Ty, dal si to aj do weapon smithingu, nebo do čeho si to dal? Já jsem dal do weapon smithingu a do tool smithingu jedno. Jo. Což znamená, když si udělám bow, tak na možná jeden z nás by měl dávat weapon a jeden z nás by měl dávat tool, aby jsme zbytečně nedělali to stejný. Jako nebo asi já jo, do něčeho ale úplně nějaký základ zase jako asi není špatný. Asi ne, no. Počkej, co mi chybí, shootery mi chybí. Jak já se jdu nabrat shootery, jdu si vyrobit nějaký věci. Okej, okay, já jdu teďka dát ten bedroll někam. Kam se dal ten bedroll, prosím tě? Do té stodoly nahoru, prosím tě, jsem ho dal. A jak ses tam dostal? Tady pod vyskáčkal. Tam je žebřík takovej. Jako vevnitř. Jo, vevnitř. Aha! Tak a ještě jdu zkusit najít co nejvíc přesně tohodle, bird nestu, aby jsem si z toho vyfarmil nějaký péra a mohl jsem si udělat to, co potřebuju. Což jsou, okay. Takový ty ostrý dřívka, co mají na konci péra. Jsem říká šípy, že jo? Dobře. Já občas zapomínám češtinu lidi, jo? To je v pořádku. Akorát jediná věc, která mě teďka zrovna, že nemůžu najít ten podělaný žebřík. Ono za chvíli už bude noc, ne, ještě nebude. Yes, hle, já ten mám bedrol ještě čas. Tady... Ještě bych prošel na ten barák nahoru, mě z toho baráku předtím vyhnal nějaký ten. Jo, já jdu tady zatím craftnout si nějaký arrows. Yes, a potřebuju completed samým. Quest, craft stone axe, já už jsem completnul questy, oh nice. Ty jo, jsi velký kvůli. A dává to nějaký XP nebo ne? Myslím si, že něco dávaj. Ale málo. Jo, teď si mám udělat, no jak jako podle mě lepší než nic, teď si mám udělat něco z toho jo, plant fiberu, dobře. Tak já zkusím tady toho business zombíka sundat. Dobré lidi, dobré. Máme si kávičku a jdeme prohledat baráček. Chill. Okej, okay, jsem dal jsem tady nějakýho businessmana. Trošku mě štve, že nemáme torčky, kámo. Trošku mě tady to je pravda. Já jsem se to vůbec neuvědomil, ale my nemáme vůbec nic, my tady nemáme vůbec nic, jak prostě si to tady osvítit, no. Jako možná je to tím, že jsme chcípnuli, ale jak jsem si úplně jistý. Úplně prázdný. Tak jo, ještě prohledáme kuchyň. Teďko potřebujeme cokoliv, protože nemáme vodu, nemáme pití a... Ježišmarja, tady je zase ta matka, tyjo. Mizerný, hele, můžu si hrát tady snowberries? Jsou sice... Kamol, ne, tak strašně velká. Ale... Jak se to žere? Ačkem se to žere, dobře. Pije se Ačkem. Na tohle si budu muset zvyknout lidi, ale je to fakt, jsem strašně rád, že tam přidali tyhle ty zkratky, to ušetří strašně moc času. Kamo, já nemůžu najít. Oh yes, kamo, máme cooking pot. Nice. Počkej, fakt, takhle brzo? Tak to je dobrý. Si budeme moc vařit vodu, takže nám stačí už sehnat jenom ty. Já akorát teďka přemýšlím, kde mám najít všechny ty šutry, protože mě to fakt jako dělá problém tady nahledat šutry. Potřebuji, aby jsme si zlepšili ty toolky. Tohle je tak na hovno loot, ach jo. A počkejte, já si ho vezmu. To nevadí. Ukážeme Baxovi překvapku. Compound bow? To si děláš prdel. Co? Našel jsi něco? Kámo, jsem našel compound bow a má to o podstatně větší damage, tyjo. Počkej, nějaký nový look? Yes, oh a hlavně má míře, ježišmarja, tak kámo, to mě bude závidět, to musím ukázat. To mi ona má hlavně míření, na rozdíl od toho základního plebž looku, že jo? Že tam prostě máš jako vyloženě kolečko a v tým máš mířítko. Co? To je krása, oh, ale tak uvidíme, kdo komu bude závidět s tím. Počkej, co našel? Pistol. To si děláš prdel. Ježišmarja, tady je zombík. Ježíš, lidi, tak tohle je dobrý barák, to je mega dobrý barák, takhle do začátku. Za jak dlouho se zvyklí zombíci? A, tady někdo mlátí. Tady je můj první adept na otestování pistole. Co jsi říkal, Baxi?
V 10, že? Máme ještě čas. Jo, jo, v 10 začíná noc. Tak pojďme. O, přidal nový zvuk. Sexy. Nový zvuk pistole, nice. Not bad. Mám jenom 30 životů, mimochodem. Dobrá, takže kam mám jít teda? Hele, já teďko prohledávám ten barák. Ještě tady je... Mě trochu štve, že nemáme ty torčky, protože já tady jako fakt toho moc nevidím v noci. Ještě tady je něco neprohledanýho. No v noci budeme chillovat asi v tom, no, jako zkusíme něco zabít, okay, ale... Okay. V noci bych si tam trochu bych se asi přes noc seznámil s těma receptama a se vším okolo toho. O, vidím truhličku. Ten bar, teda... Ne, to není tohle. O, kámo, tady scavenging potřebuješ, tak to není ale moc profit to dávat do toho scavengingu. Jak to, co tam je? Protože to máš jedna ze stovky, ale na druhou stranu, když si vylepšíš jako kdyby gun weaponsmithing, tak to máš jedna z deseti, že jo? To máš strašně velký spike, když si dáš těch 10 bodů do toho. Ale tak na rozdíl. Vlastně. Na rozdíl od toho scavengingu. No jasně, no tak asi to změnili, už to není tak extrémně profit. Myslíš, že už teďka ta kvalita těch zbraní není o tolik lepší, jo? To netuším, jako zase musíme na druhou stranu, kámo, ta pistol, co jsem našel, tak má kvalitu jenom 25, takže ono... Možná celkově zhoršili ten loot. Já si musím nastavit set temp unit C, abych tam měl Celsia stupně, protože těm rozumím, protože nejsem bohužel z Amerikán. Tak co jsi tady vevnitř? Počkej, ty jsi to dal hned takhle dolů, no to je asi jednou. Jo, ne, už jsi dal další pedal tady nahoru. A jo, tak jo, hele, space. Kámo, potřebujeme za prvý prostě něco na osvětlení, jak se dělá torčka. Fakt to je jenom z toho Animal Fetu. Jaký těžký fireplace? A jo, ten můžeme taky, ten, na ten potřebujeme campfire. Shooter. 8 shooterů potřebujeme, tak já nemám ani shooter. Já jdu natěžit shooter ještě máme pár minut. A zlomil jsem si nohu, výborně! To tady dlouho nebylo, dobrá to práce. Je, to je novinka. Jsem rád, že nejsem já ten první, jo, oficiálně, v tímhle let's play, kdo se nezlomil nohu. Do prdele jsem to krásně odl, já naštěstí už okay. Jsem měl zrovna splint, hele, jak já jdu tady. Co dělá weaponsmithing? Crossbows, melee weapons? Já mám začíná noc a ještě nemám, no, no. Máš nějaký dřevo aspoň? Bakry? Dřevo? Mám. Okay. Dřevo mám. Mám 22 dřeva. No tak já napadu, jestli to ještě nějaký nakrý. To nevím, jestli je dost, ale... Hele, já si dám asi všechno do weaponsmithingu. Jo, go for it. Já tady trošku riskuju tím, že jsem tady Ježišmarja. Aha, ono to... Mě tady nic nesežere. Ano, ono to není tak jednoduchý, tati, už jsem to zjistil. Kolik je to minimum? Počkej. Co myslíš teďka? Kolik je to minimum životů, co můžeš mít? Minimum životů, co můžeš mít, čistě náhodou je umřel. 50 kdyby nebo 80. Se čistou náhodou stalo něco blbýho a no. Já jsem zemřel a já nevím, co by se jako mohlo stát, jo? To se přece nestane, že bych já umřel, jo? Tak, prosím tě, dáme tam takhle wood, dáme tam cooking pot a no to toho teda vidíme, ty vole. Wow, oni hodně změnili to světlo, kámo. Takže vidíme velký kulový. Hele, můžu udělat cornbread, z toho se dá nažrat, tak hele, dáme si ten, dáme si kukuřičný chleba, ne? Okej, okay. Chceš vidět ten look? Jo, chci, prosím tě, jsem s ním. Já ti ho dropuju, jo, teď. Co? Co to je? To je ten, jasně, to je, kvality, jasně, okay, to je ale klad... zkusním mířit. Ty jsi našel kladkový luk, jo? Čekaj, pojď, ale hlavně pojď, zkusním mířit, to je úplně jak slovo. A zkusním vystřelit, jak je to pak krásný. Jo, jasný. Ne, ideálně jako, prdele, ideálně, tak a může přesně, ale musíš se tady dokázat. Kámo, je mega dobrý, je toto tak proti faktu. Jsem strašně rád, jo. Já mám tady tu starou záležitost, ale toto je taky luxusní. A počkej, mám pro tebe ještě něco? No, co to bylo? Bush shooter? Jo, byl to shooter. Jako bylo to trošku stvrdlý, ale nebyl to shooter. Prdele, ukáž. Human turret. Wow, krása. Yes. Beru si to do inventáře, kámo. Beru si to do inventáře. Nech se házel. Kámo, já fakt vůbec nic nevidím. Pravým tlačítkem. Na levém. Já nevím. Hele, máš tam jeden kukuřičný chlebík, na zdraví. Máme si ho tady spolu. No. Jo, vevnitř, jo. Cornbread, nice, tak jo. Nice. 33% jídla, to není úplně ale, moc, ale ještě mám, output, můžeš tam dát ten raw meat, co jsem tady ulovil, akorát nevím co s tím. Počkej, ty máš raw meat? A mám i vejce, kámo, na, tady máš. Kámo, a máš animal fat? Yes. No dobrý, tak mi dej animal fat. Tak to máš v tím campfireu. Nice. Ok, animal fat znamená něco strašně super, protože můžeme kurva udělat torčku. Jasné? Konečně. Takže to bude trvat 16 vteřin, to je asi nejnáročnější torčka ever. A můžeme 16 vteřin. Můžeme udělat bacon and eggs.
Oh yes, akorát kdo to z nás sním, mám jenom na jeden, ne? Ty jsi utekl od toho počítače, ne? Ne, neutekl, ty jo, tedy horší, protože já jsem se jenom trošku naklonil, já jsem se taká protahoval. A jenom když se naklonil o 5 centiáků pryč, tak už to nejde slyšet, jo. Tak tam vedle ještě někdo natáčí, hele, počkej, torčka. Oh, haleluja! Oh shit, konečně, hele, tak dej to tady někde bokem. Počkej, a když ji držím v ruce. Kamo, to vůbec nedává, to nevydává vůbec žádný světlo, to je fakt hrozný. Kamo, ale když ji držím v ruce, tak to svítí líp, než když to. Hele, tak teď můžeme prohledat ten zbytek, počkej, tak tohle můžeme vypnout. Je tam už tak ta slanina s vajíčkama, tak kdyby si ji chtěl sežrat, tak máš smůlu, protože jsem si sežral já. Kamo, to byly moje vajíčka. A jo, to je pravda, no. A potom si můžeš říct moje. Dobře. Ne, počkat, jedna věc. Já jsem fakt měl hlad. Musíme udělat krejtu. Kámo, já jsem našel sniper rifle schematik. To je v pohodě. Oh shit. Ale tady nemůžeš craftit dva zbraně, musíš furt hledat ty místa, ty no, jasně, no. Věci, takže. OK, tak schválně. Hej, ten compound bow je furt silnější než quality 50 look. Ale zvedá se to razantně, ty jo. Jako zvedá, no, je to fakt dobrý. A ten compound bow je prostě compound bow. Jo, takže tohle je náš dodatečný ukryt. Tady to bych bral asi jako úvod do tady té série. Nevím, nemůžu vám na 100% říct, jestli příští epizoda bude přímo už livestream, nebo jestli to bude zase video, ale ty livestreamy na 100% budeme dělat, aby jsme tak trošku rychleji s tím pohli, protože ty livestreamy jsou takový zábavnější, můžeme u toho číst chat a spousta věcí, co budeme dělat, budou takový stereotypní, jakože těžení, stavení báze, takový ty věci. Takže tím vás nechceme zatěžovat přes ty videa, takže určitě doražte na livestreamy, až nějaký budou. A pro tohle video to bude všechno. Dejte určitě palec hore, pokud podporujete tuhle sérii a mějte se krásně, zatím čau. Čus!